sobotu 14. září se na stadionu u Dýhárny uskutečnilo mistrovské utkání, ve kterém fotbalový klub Čechie Kralupy hostil Sokol Horní Počáply. Domácí začali hrát s velkou chutí a nasazením. Hosté nápor přežili a zahrozili v 7. minutě, kdy brankář Čechie vyrazil trestný kop hostí. Oba soupeři spoléhali více na brejky než na dobrou kombinaci. Oběma chyběla přesnější přihrávka a dobrá koncovka. Ve 34. minutě zahrál nešťastně jeden z hráčů Čechie v pokutovém území rukou a střelec hostí Pavel Šuta s desítkou bezpečně proměnil penaltu. Ve 39. minutě šanci Čechie Wiesner reflexivně vyrazil. A ve 45. minutě byla další šance Čechie neproměněna. Ve druhé polovině zápasu provedli oba trenéři po jedné změně. Obraz hry se však nezměnil. Nepřesná hra a nejisté zpracování míče bylo vidět u obou celků. Přesto však diváci se dočkali několika pěkných šancí. Největší šanci měl v 68. minutě domácí Šolé s devítkou, ale trefil pouze nohy padajícího Wiesnera. V 74. minutě se obětavě vrhl pod nohy Šuty s desítkou domácí brankář Rehberger. Šuta však místo přeskočení golmana primitivně kopl a náš brankář skončil v Mělnické nemocnici. Nahradil ho Bokotaj s číslem 15. Čechie v závěru zvýšila tlak, ale zdlouhavá příprava ke střelbě ji připravila o zasloužený bod. Hosté mnoho umů nepředvedli, ale dali gól a odvezli si 3 body. Zápas Čechie Kralupy se Sokolem Horní Počáply skončil prohrou domácích 0-1.